Takže čaute lidi, já jsem na Noukasi a vítám vás na prvním videu na druhém kanále neboli na Noukasi Academy. Možná jste si mohli všimnout, pokud znáte moje webové stránky, ale ty asi neznáte, tak vám je teďka ukážu, rozhodně se tam běžte dívat, dávám tam i novinky a to jsou node.cz a to je doména, jinak to neřešte. Tady tohle jsou teda moje to jsem neměl nic lepšího dát a to nešlo oddělat. A tady teda můžete vidět, tady potřebujete poradit nějaké takové věci. Tady hlavní aplikace pro rok 2026 a je to Notion. A právě o tomhle bude dnešní video. No a tady vidíte třeba, že vám pomůže zorganizovat další den, co všechno umí. Teď si to můžete rovnou přečíst. To je jedno, to nechám na vás, když se sem podívejte. Tady je důležitý události a blog a tady jsou novinky a vy si něco vyberete, pak na to takhle kliknete, otevře se vám to a pak si to tady můžete přečíst a jsou tu docela často novinky, takže rozhodně vám doporučuji, choďte se semka dívat, ale když tak vás informuji. To je za první. Jaké jsou stránky Notionu? Dáte mám pocit Notion, tak jo, no a teďka teda tady by se vám mělo ukázat Get Notion Free a Login, když to povedlo teda zpravit. Tady toto jsou různý AIčka, který vám pomůžou dělat různé věci, tady ten by vám měl pomoct psát text, ten vám má nějaký nápady dát, ten ho vám asi zkontrolovat, no ten dá tak nějak dál, já to přesně všechno nevím. No a tady, když máte účet, tak si dáte login, když ještě nemáte, tak dáte Get Notion Free, protože on je vlastně zdarma a musíte potom. No a tady mám svůj e-mail už, ale my si ho uděláme novej, nevím, třeba přes Google, kde si tady na vedlejší obrazovce otevřelo, tady budete to mít nějak takhle a vy si tady otevřete tohleto, potom si dáte takhle, jinak já používám Firefox, to jste si mohli všimnout, dáme pokračovat a hotovo. A teďka se mi dělá nový účet Notion, to můžete i v aplikaci, pak to teď třeba povolíte, já nevím. Teďka vyberete, co jsem to udělal. A teďka se rozhodnete, pro co teda potřebujete Notion. Jestli pro práci, pro normální život, no pro školu, tak si vyberete, já nevím, co byste chtěli, tak třeba pro střední, vždycky dobrý. A teďka si můžete stáhnout nebo přeskočit, on na to jde chodit normálně i takhle. Nejlepší je, když se na ten stejný účet dostanete, funguje to i na Android zařízení a tak, když se na ní dostanete, tak to máte všecko synchronizované. Tady je AI. Mám pocit, že jsem viděl, že když ji máte zdarma, takže vám to tady máte, když teď na ní kliknete. A když ji teda máte zdarma, tak jsem viděl, že můžete s ní si jenom psát 20krát a pak si ji musíte zaplatit, no tak nějak. A 20krát jako za celou dobu, tady mám nějaký to-do list. To nevím, co je, takže tohle to se můžeme smazat, protože to nám bude na nic. No nám to může jen ukázat, co tady jde dělat, takže tak. Tímhle potvrdíme, že si to chce smazat. A teďka tady máme privátní, sdílený a pak tady jsou Notion apky. Notion kalendář je docela dobrý, ten i mám a Notion e-mail ten nemám, ten by byl asi taky dobrý. A teďka tady k tohle máme takhle hnedka na začátku, když nemáme nic. No a já bych dneska si jenom ukázal, jak dobře si udělat první stránku. Tady dáme si private, protože to je naše soukromí. Tady máme jinak třeba náš název, tady další věci. Tady dáme si add new a teďka si uděláme stránku. Tady si můžeme vybrat, na co to třeba bude, ale to budou naše šablony a my si uděláme vlastní, tím pádem dáme empty page. Teďka si musíme nějak pojmenovat. A jak bychom si třeba mohli pojmenovat stránku, ve které budu říkat poznámky. Třeba deník, to měl být anglicky journal. Mám pocit, že to tak píše. Potom si tady můžeme dát ikonku nahoře, když dáme to. Na to klikneme a můžeme si to dát. Tady jsou emoty, jakože je tu strašně moc a jsou barevný, ikony. A ty se zdají, že jsou černobílí a jsou vlastně lepší, když dáte takhle. Pak si můžete vybrat ze všech těch barev, ty jsou lepší a my si semka dáme journal. A tohle toto nemá a tohle taky ne, taky si můžete přidat remote. A pokud ne, tak můžeme dát třeba, nevím, book. A mělo by vám to něco najít, třeba tohle to může být journal, no tady si můžeme najít něco, tak dejme tomu třeba tohle, já nevím, třeba oranžovou. Tak si tady můžete ještě přidat tady v tohle. A tohle to je vlastně takový velký pozadí. Tady máte už nějaký věci udělaný, co si můžete jako kdy dát rovnou, ale ty jsou takový jako
Není jich to úplně moc a tak. Takže není úplně dobrý. Podle mě si je tam dávat, spíš je lepší si dát vlastní, to dáte upload a dáte si tady upload file. Já si tady dám třeba, já nevím, teď kvůli rychlosti, kvůli videu. Tady máte to, pak si můžete dát ještě link na nějaký to, nebo co je tohle. Jo, potom ještě od někoho si můžete přímo tohle vzít a to nebudeme řešit. No a potom reposition, tím si to můžete takhle posouvat, jako když celý ten obrázek, abyste měli požadované místo, pak se vám to uloží a máte to. No potom, jestli chcete dál, kliknete pod journal a máte to jakoby tady označený. A teďka musíte na to znova kliknout a teď se vám ukáže plus. A na tom si můžete přidat strašně moc věcí, ten už má opravdu strašně moc schopností. No ale vy si tady můžete přidat normální text, třeba potom nějaký nadpis, podnadpis, třetí podnadpis, různý listy a tak. My začneme textem, který je tam ze začátku automaticky. Na těchto tečkách buď je můžeme chytit a posouvat si ten text, když jich máme víc, anebo když neklikneme, můžeme si na nich nastavit různé věci, třeba barvu textu a tohle toho, akorát ty barvy doopravdy nejsou tak hezký. No a potom hromadu dalších věcí. No tak my si to otevřeme, nejdřív si něco napíšeme. Pokud bychom chtěli třeba nějaký seřazování stránek, tak napíšeme lomeno page a tady vidíme hnedka nějaké věci. To vás může poslat na to, jak můžete vidět vpravo, tohle to můžete mít takhle stránky a tohle to můžete mít, já nevím, hromady dalších. Tak my si dáme obyčejnou stránku, rovnou nám to otevřelo, takže si ji musíme nějak pojmenovat. Ale jak bychom si ji mohli pojmenovat? Třeba dneska, co to točím, je 10.1. Jedno, co já to píšu, to mám tomu docela jejda. Takhle, co musím, 10.1.2006. Správně, tentokrát jsem to zvládl. No, což znamená, že je sobota. No a potom si zase můžeme přidat ikon toho komentáře a tak dál. To tentokrát vynecháme. Klikneme po to a už máme text. A teďka si můžeme psát, třeba napíšu hodně jednoduchý poznámky, třeba ráno jsem vstal a šel snídat. A tak dál. No a potom s tím textem jde dělat hromada věcí. Ráno. Počkej, co? Tak, hotovo. To je tím prohlížečem, to neřešte. No a takhle teda. A potom si ten text můžeme různě upravovat tady a dělat s ním různé věci. No a my si tady s ním můžeme změnit barvu, třeba tím si ho můžeme odlišit. Potom, když si píšete poznámky ze školy, tak to tím můžete odlišit třeba. No a potom, když to označíte, tak vám vyjede tady nahoře takový věci a tady si můžete udělat text tučnej, kurzívou. Mám pocit, že se tomu tak říká. Počkat, to Ačko se změnilo. Hustý. To jsem zjistil až teď, jako fakt. Pak potrhnout si to a nevím, škrtnout a tak dál. No a pokud byste chtěli si dát úkol, tak si to označíte, tady kliknete a dáte a vyberete to do to-do list. Tohleto a máte to jako úkol. A rovnou oranžový, když byste tady klikli a změnili si barvu, tak to. Pokud si to chcete znova změnit, buď můžete znova, jak jsem vám ukazoval v té liště, nebo je to druhá věc. Že rovnou se kliknete a to vám změní celý řádek nebo odstavec. Kliknete si tady, dáte turn into a tady to máte jako to-do list, tak si to můžete změnit, já nevím, třeba jako tohle a tak dál. A nebo třetí věc je, pokud si to chcete ještě úplně změnit, tak mám pocit, že funguje lomeno a pak si tady napíšete, co chcete, aby to bylo. Aha, tak vám to dá pod to. To je na začátku stránky, napíšete třeba lomeno a pak si můžete vybrat, co to bude. No a nebo to potom můžete si přidat tak, jak jsem to ukazoval, což jsou 3 způsoby, jak si to editovat. A v dalších videích budu ukazovat, jak dál na Notion. Doufám, že se vám tohleto líbilo a že vám to aspoň trošku pomohlo a já se budu těšit příště. Zatím nashledanou.